Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, že jste si na nás opět našli čas na naší online talk show z kina K3 Bohumín. Dnes trochu netradičně ve formě koncertu kapely William ve složení Radek Petruška, Petr Ligocký, Tomáš Rusek, Patrik Dadok a Slanka alias Anička Opartyová. Kapela William! We no stranger to love. You know the rules and so do I. A full commitment, but I'm thinking no. You ought to get this from any other guy. Zdravím všechny bohumíňáky a děkujem za potlesk. My jsme William. Take me now, baby, as I am. Pull me close, try to understand. Desire is hunger, it's the fire I breathe. Love is a blanket, I wish we feel. Have I doubt when I'm alone?
Love is a ring, the telephone. Love is an angel, the sky is his last. Here is I am until morning comes. Come on now, try and understand the way I feel under your command. Take my hand as the sun descends. They can touch you now, can touch you now, can touch you now. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Děkujem. Kapela William, já bych začal první otázkou nejlépe. Jak jste došli vlastně k názvu William? Jo, ještě předám Hendku. No, tady tenhle příběh začíná vlastně tím, že my jsme měli několik názvů. My jsme taková kapela, která pořád mění názvy. A seskupili jsme se takhle jako my čtyři kluci. Potom se k nám přidala Anička, tak my jsme se skupili vlastně nějak po tom prvním lockdownu. Jo. A my jsme chodili hrát pro radost hlavně do hospod, do parků, kde se většinou, a v těch hospodách se většinou jako pije, no a občas se tam ke konci něco vylije, takže ta česká výslovnost je vlastně William. Ano, William, no jo, tak to potom je ono. A je to napsáno anglicky, ale to nevadí. To je kamufláž. To je kamufláž, jo. Je to kamufláž trošku. A jak se to stane, že se dá dohromady taková parta dobrých muzikantů? Jak jste se dali dohromady? No, tak tady třeba hlavní muzikant tady je pro mě jako Peťa Ligocký, že jo? Protože ten měl kapelu nejdřív z nás, myslím. Patriku, je to tak? No, ty jsi měl dřív? Je to tak? No, Peťa vlastně hrál v Intervalu a potom jsme spolu začali chodit na Gimple, takže Peťa objevil, že trošku umím zpívat, takže jsem začal zpívat. No a potom jsme měli kapelu další nějakou, potom byl Revival, Red Hot Chili Peppers a potom jsme vlastně se nějak dali dohromady, protože vlastně Tomáš pořádal koncert, co to bylo? Ježišmarja, jmenoval jsi to, nebo ten seriál těch koncertů byl Špitálfest, ale ty kapely tam hrály, protože se tam hodně lilo, tak už si asi nespomenu. Každopádně kluci přišli a hráli tam vlastně na jednom z těch ročníků, takže jsme se poznali blíže. No a pak jsme chodili tak kolem horké kaše, vždycky jsme se tak setkávali s kytarou někdo u ohně a řekli jsme si, tak pojďme jako se setkat pořádně, něco nacvičit a zase zajít do té hospody teda a vyzkoušet, jestli to bude fungovat a asi to funguje, no. Je pravda, že se toho vlastně chytlo. My jsme první název měli, který byl hodně orientovaný na tvoje jméno, Ligo do Peru. A to byla taková slatanina našich jmen a to jsme hráli vlastně tady na náměstí. A potom se to někomu nelíbilo, myslím, že mě. Takže kluci vymysleli jiný název, naše čtvero. No a potom, aby všichni prostě byli ve střehu, tak jsme to znovu změnili. Jo, tak jste něco vydali a tím pádem jste potom jste. Jo, a teď jste
tomu jenom dodal, že moje mamka, když jsem říkal, jako, že máme zase nový název, tak říkala, to se rovnou jmenujte Zazinak. Tak kdyby někdy v Boumě hrála kapela Zazinak, tak to jsme ono. To my. No. Tak jste to vy. Tak jste to vy. Co vlastně pro vás znamená tenhle projekt vaší kapely, jestli se to tak dá nazvat projektem? No, já bych řekl, že to je takové jako, nevím, projekt to můžeme nazývat, je to cover band, prostě hrajeme akustické písně, hrajeme, co se nám líbí, něco vybere Tomáš, něco Peťa, já taky občas něco vyberu. A většinou my jsme začínali teda, že Peťa chtěl hrát takové jako klidné písně, něco jako takový havajský folk od Jacka Johnsona nebo Donovana Frankenreitera, který budeme hrát na konci, ale potom se do toho jako začalo míchat tady taková Británie trošku, že? Tady Patrik taky vymyslel nějaké songy, které budeme hrát. A takže řekl bych, to se bude pořád měnit, ale bude to asi cover band pořád. Jo. Máte mezi sebou taky básníka, že jo? Ano. Petra. Jestli pošli štafetu. Tak. Petře, ty jsi teda loni vydal svoji první sbírku básní. Ano, ano. S názvem Diagnóza. Píšeš taky písňové texty? Přiznám se, že kromě nějakých raných pokusů někdy v době, kdy mi bylo 14 a to jsem se samozřejmě žádnému psaní ještě nevěnoval a to všechno dopadalo vesměs komicky a tragicky, tak jsem se tomu nevěnoval. Pro mě ten písňový text to je hodně, dá se říct, taková svazující disciplína, protože člověk je tam omezen, i přece jenom je tam jakýsi ten nárok na ten rým, i ta rytmika musí nějakým způsobem sedět. To takže jsem se právě chtěl zeptat, že to se asi píše úplně jinak než básnička. Ano, je to takové jiné řemeslo, jiná disciplína. Určitě. Takže, no ale budeš se snažit, když přijde nějaký nápad, tak to hodíš na papír, ne? Na písňový text. No, spíš do sbírky možná potenciální. Já nedokážu hlavně psát na povel a to psaní už do nějaké té písničky, už třeba nějaká ta struktura těch akordů, ta harmonie, už to člověka nějakým způsobem svazuje, už mu to nějaké ty významy něco předkládá a to už je právě pro mě svazující, protože já i když třeba píšu báseň, tak nedokážu si k tomu jenom takhle sednout a říct, teď něco napíšu, protože vím, o čem bych chtěl napsat, vím, jak to skončí, vím, co bych tím textem chtěl říct. To tak nefunguje u mě. Já si zkrátka musím počkat, až si mě ten text vyčihne sám, že třeba mě zaujme nějaké jedno, třeba nějaké slovní spojení. Napadne mi jeden verš té básně a já nevím, kam to bude směřovat dál. Vlastně to je to, že ty nejlepší texty, co si myslím, teda alespoň podle mě, ty nejsilnější, tak vznikají vesměs na první dobrou a často je to tak, že opravdu mě napadá ten řádek za řádkem a já nevím, co tím budu chtít říct. V tom je to opravdu takové hodně dobrodružné, ten tvůrčí proces. No a nebo jednou napíšeš básničku, někde z kluků to tady zhudební. Tak tam bude muset dodat ty verše do toho. Já píšu teda hodně krátké věci, takže by se to muselo asi 16krát zopakovat v té písničce, ta daná báseň, ale... To bude v podstatě refrén, no. Určitě, ale jako text jde ohýbat, že jo, nemusí být ani rýmovaný a... No, to musím říct, že čekáš ode mě na texty. Ano, ano, my jsme teda s Radkem měli i právě takový akustický projekt ve dvou, kdysi, respektive to byl spíše takový studiový projekt, kdy jsme se sebrali, odjeli jsme na chalupu k nám do Polska a několik dnů jsme nahrávali a celkem pěkné písničky z toho vzešly teda zpívané v angličtině. A měli jsme na to celkem i kladné ohlasy a teď už čekám 8 let na texty Radkové k dalším písničkám a proto hrajeme ty covery. Tak snad to přijde, snad se dočkáš. Já taky vím, že máte spolek Město Bohu a to je teda, jestli to říkám dobře, záležitost Radka, Tomáše a Petra? Říkám to dobře, že jo? No, jo, podejte si zpátky štafetu, ano. Jo, vystřídejte se všichni, jasně. Co vás... No, navíc ještě k tomu. Ještě k tomu jde. Tak, co vás vedlo k tomu založit spolek Město Bohu? No, Město Bohu nebo Město Bohu, podle toho, jak to kdo řekne. Je to ohýbatelné, proto asi to jako tak ty je. Básnické texty, ale je tam samozřejmě ta
zřetelná hříčka Bohumín, Bohu, a zároveň prostě, že prostě je to tady fajn místo, máme ho rádi, Boží, že jo, jak se říká, takže prostě nám to přišlo jako pěkný název. No, ono to původně mělo znít zase úplně jinak, my jsme jako hrajeme si s těmi názvy, ovšem obchodní rejstřík nám řekl, že to nepůjde, protože už taková skupinka, takový spolek byl bez not, takže jsme skončili s Městem Bohu, ale podle mě se to jako ujalo taky velice dobře. No a jak to vzniklo? Prakticky vlastně, teda když budu hovořit za sebe, tak to byla taková jakási letargie třeba, že když jsem chtěl v pátek večer třeba někde jít s kamarádama, s mladýma lidma, posedět u pivka samozřejmě, ale i ještě k tomu něco navíc, dejme tomu třeba nějaké literární čtení, nějaká kultura, koncert, nějaké menší kapely, tak jsem vždycky musel vyrazit do Ostravy a mě to přišlo líto, protože města srovnatelná velikostí třeba jako Valašské Meziříčí měly 3 hudební kluby a tady vlastně v té době nic takového nebylo. Mluvím teda o té malé kultuře, takže jsme začali dělat vlastně po těch starých sokolovnách takové koncerty, třeba ty Špitálfesty, ale já jsem nebyl jediný, kdo tohle dělal v Bohumíně, takže my jsme se tak nějak v té komunitě poznali těch lidí, co chcou vlastně v tomto pokračovat, a nějakým způsobem jsme to zastřešili teda v minulém roce tím spolkem Město Bohu, no, takže my už zkušenosti jako nějaké máme, ale teprve vlastně jsme poměrně mladým spolkem, který chce právě dělat tu malou kulturu, jak o ní hovoříme. Mm-hmm. A co byste teda chtěli změnit na tom kulturním životě, jestli teda máte takovou nějakou představu? Určitě. Já musím teda říct, že za tu dobu, co se snažím jako sledovat tu kulturu, ne čistě jako konzument, ale obecně jako někdo, kdo se snaží tvořit tu, vlastně ty kulturní záležitosti, tak musím říct, že ten Bohumín má jako docela pestrý kulturní život, ačkoliv si myslím, že my zase děláme trošku něco jiného a mě se právě v tom líbí, že my jsme všech těch spolků a třeba právě i K3 taková mozaika, která dělá ten život strašně kulturní pestrý v tom Bohumíně. No a my teda primárně chceme dělat koncerty, takové ty klubové vlastně menších kapel, chceme dělat literární čtení, výstavy, ale myslím si, že asi bychom se shodli na tom, že jsme především hudebním spolkem, no a takovým nějakým svatým grálem té naší činnosti by právě byl třeba nějaký ten multikulturní klub, stabilní zázemí, kde bychom toto mohli dělat, aby už jsme si nemuseli třeba pronajímat nějaké takové prostory, které k tomu nejsou uspůsobené. Loňský rok a ještě i letošní máme ve znamení covidu. I přesto povedlo se vám už teda něco uskutečnit v rámci spolku Město Bohu? My jsme ve fázi takového brainstormingu, co se vlastně dá dělat. Měli jsme to hodně naplánovaného a doufáme teda, že se ještě něco podaří, až teda odezní pandemie. Nicméně snažíme se na to reagovat, takže snad nebude žádným tajemstvím, když řeknu, že zítra budeme právě natáčet online koncert 2 kapel ostravských prakticky, ale necháme si ještě jako takové překvapení, kdo to přesně bude a kdy to bude. Takže budeme vlastně ty živé koncerty, které jsme chtěli dělat v té online formě zatím tedy, a umístěvat na sociální sítě, aspoň aby to trošičku potěšilo ty lidi, že se něco děje a bude tam samozřejmě i otisk toho Bohumína, že se to stalo tady a že i v tom Bohumíně prostě se snažíme nějakým způsobem třeba tady dneska nebo zítra vlastně s tím Městem Bohu něco dělat. My jsme vlastně stihli akorát jako větší akci udělat ten Scratch Fest, Scratchovenský festival, a tam jsme vystupovali jako ještě jsme to organizovali a vystupovali jako bývalá kapela naše štvero. A ještě jsme si střihli takovou malou věc před Vánocema, jako dárek prostě kamarádům, že takový live streamek jsme si udělali. No, já teď ještě, protože máte mezi sebou i zpěvačku talentovanou, tak ještě je třeba vyspovídat Aničku Opartijovou. Mě teď napadla ještě otázka, než jsme začali, jak jste říkali o těch názvech, tak já jsem říkal tvoji přezdívku Slanka, to vymyslel kdo? Nebo jak to vzniklo, jak se k tomu dostala, dopracovala? No, to tak nějak přezdívku nesu úplně asi od prvního stupně základní školy, snad možná od třetí třídy, moje sestra, tak ji zdravím, ahoj, mi tak začala říkat, protože Anka Slánka, Anina Slanina, takže to se tak rozšířilo mezi partu jejich kamarádů, pak i mezi partu mých kamarádů, a vlastně jak jsem se s klukama seznámila, tak moje sestra kluky představila se mnou tím stylem, že já jsem Slanka, to je Slanka. Takže já jsem Slanka. Ty jsi taky, Aničko, bohumínská superstar 2013.
Dá se o tobě vůbec ještě říct, že jsi začínající zpěvačka, protože já myslím, že už ani tak moc ne. Že já jsem tě viděl zpívat s orchestrem, s Michalem Hrůzou. Já takhle začínající zpěvák, já si myslím, já to takhle nedokážu posoudit, ale myslím si, že se pořád učím a pořád nejsem jako hotová zpěvačka, protože pro mě, když řeknu slovo zpěvák, tak si představím někoho, kdo vytváří vlastní hudbu a je více vidět. Já teďka moc vidět nejsem, že jo? Ale myslím si, že pořád se učím a pořád jakoby začínám tím, že se mi pořád vyvíjí hlas, takže časem se prostě posouvám a měním a taky se ještě hledám v různých stylech, takže... A jaký máš teď oblíbený styl? No, já se hledám. A tak jaké to jsou, tak máš nějaké... Jakoby, no, já mám ráda alternativní hudbu, mám... Já mám ráda, když zpívám nějakou hudbu, já třeba zpívám i popík, ale když zpívám popík, tak ho zpívám po svém. Zpívám ho jinak, než ta hudba nebo ten originál doopravdy zní a přidávám do toho svoje, protože to je to, co mě baví. Určitě. A to, co z tebe udělá tu zpěvačku. Ano. Jaké to bylo zpívat s orchestrem? Mít za sebou ten velký ansábl? No, jako... To byl nepopsatelný zážitek, jak jsem se dozvěděla, že mám příležitost zpívat s orchestrem. Já jsem tomu nedokázala vůbec uvěřit, protože to byl můj sen. Já strašně miluju živý doprovod a každý koncert s živým doprovodem je pro mě výjimečný. A ještě, když jsem věděla, že je to orchestr, ještě tak jako známý. Ale zároveň byl to i stres velký, protože jsem věděla, že když to pokazím, tak to nepokazím jenom sobě, ale dalším 20 lidem za mnou. Co to bylo za orchestr? Klidně to řekni. A Janáčková filharmonie, Janáčkovka, ale jo. Vlastně menší složení, komorní, komorní, říká se tomu tak nějak? Komorní. Komorní. Komorní sestavě. Ano. S kapelou William vystupuješ pokaždé, nebo jenom hostuješ dneska večer? Já nevím, já tak s nima prostě zpívám, když mám příležitost. No ono se to tak stalo, moje sestra. Ne, já jsem přišla na jedno vystoupení kluků, právě jak hráli na Kališoku. A to bylo vlastně úplně poprvé, co jsem je tak jako viděla, jako naše čtvero. Ještě, ne, oni vlastně neměli, ještě jste neměli název. Takže No Name kapela. Ano, prostě jsem potkala uskupení 4 lidí, přišla jsem se na ně podívat a Peťa, kterého už jsem jako znala takhle, tak řekl, tak když tady máme zpěvačku, tak ji využijem, tak pojď zaspíváme si něco, co takhle všichni známe. A tak jsem s něma zpívala a pak najednou vzniklo, že bychom si mohli natrénovat nějakou písničku, abychom měli co zpívat. Pak jsem s nima prostě zpívala a pak se to prostě nějak stalo, ani nevím kdy a prostě to tak je. A jde vám to, sluší vám to spolu. Takže, děkujem. Takže perfektní. Jedna taková vznešená otázka na závěr na vás všechny, takže si postupně předejte štafetu klidně. Jaké jsou vaše sny, cíle, plány hudební, kulturní, umělecké? No tak za mě to je určitě... přinášet tady nějakou čerstvou hudbu tady do Bohumína, prostě našim známým a zapojovat mladé lidi tady do toho kulturního dění, aby taky byli aktivní. A co týče hudby, tak prostě cokoliv, prostě kdybych vydal jednu píseň za rok prostě třeba, tak nemusí to být album, ale prostě aby to bylo moje, nebo naše. No, já bych to podepsal, co řekl Radek, ale možná bych nebyl tak skromný, protože velký ten, kdo má velké cíle, že ano. Takže já jsem dělal takový film o Freddie Mercury a vlastně celé kapele Queen a on tam šel teďkom, že jo, vlastně ten zpomalý záběr tou chodbou, že jo, připravoval se na ten koncert, pak se rozjela ta opona a tam bylo 20 000 lidí na Wembley, že, nebo kde to bylo. Tak kdybych něco takového zažil, tak bych se asi nezlobil, no, takže...
ten pocit prostě vylézt před ty lidi, kde všichni tam vlastně na vás čekají a ta vaše muzika stojí za to, že tam prostě ti lidi přijdou, musí být strašně fajn, no, takže já tady nebudu zastírat, že tohle z toho bylo super, ale zároveň vím, že... To mě můžu vědět, že teďka se nedívá 20 000 lidí. No. Pravda, pravda, no, ale já je nevidím, to je smutné. Nejsou tady, to není ono. Tak, tak já zase předám Anice. Určitě. Zpátky na zem. Tak pro mě je to určitě nejdůležitější mít pořád radost z toho zpěvu, aby pořád to dělalo radost mě a aby to třeba dělalo radost i ostatním. To je asi můj největší cíl. A třeba pomáhat lidem jako díky zpěvu, třeba učit děti zpívat nebo nějaké hudební terapie, to by mě bavilo. A taky bych se nezlobila, kdybych si třeba udělala nějaké svoje album. To by se mi líbilo, ale muselo by být moje. Jenomže já mám taky problém s psaním textu, takže to úplně nevidím. Ale sny se plní a já budu věřit a budu vysílat svoje energie ve smíru a všechno se mi splní. Ano, tak je to správně. Jo, já bych to chtěl podtrhnout, tohle určitě souhlasím s klukama, s Aničkou. Hlavně udělat radost všem kolem, potěšit všechny s kvalitní hudbou, dobrou hudbou, ať lidi chodí zase zpátky, začnou chodit do klubu, do té hospody třeba, ať se můžou vylít, že jo, a poslouchat nás a tohle je to nejdůležitější. Patrik, jestli teda můžu určitě. Přišel na podstatnou věc, podle mě, protože naše koncerty by se mohly jmenovat Vylití. Jakože Vylití, víš, jakože William Vylití, že to tak jako souvisí s tím, takže Patriku, to si určitě jako zapamatuj, to je podnětné. A ještě bych teda tady... Upgradujeme název, chci říct. Ano, upgradujeme název, jako, no název ne, to budou název jako těch koncertů. A ještě tady jako trošku jsem cítím špatně z toho, jak tady všichni říkají, že ty texty neumí, tak veřejně tady před všema teda slibuji, že já sice píšu vědecké články, ale pokud nebude vadit, že tam budou citace pod čarou, tak já ty texty teda psát budu, no. Já už taky nevím, co bych asi dodal, podepsal bych se pod to všechno. Já samozřejmě tím, že mám ty zájmy, nebo mám takové, jak to říct, no, záběr do těch různých nějakých kulturních oblastí, tak samozřejmě tam se to vždycky trošičku liší. V té hudbě určitě bych chtěl přinášet radost lidem, ale i sám sobě, protože pro mě to hraní právě s těmi lidmi v kapele, jamování, to je úplně ten nejlepší druh relaxu, odreagování se. Musím dodat, že nikdy mě nebavilo trénovat doma nějak samotného, protože to opravdu, to je taková mrtvá hudba, ale když se do toho zapojí ostatní a každý tam dá kousíček sebe, tak to najednou má šmrnc. Když teda se moc toho nekonzumuje, no, nesmí se to přehnat. A v té literatuře zase třeba tam bych rád předával třeba nějaké myšlenky nebo texty, které se jiných dotknou. Já nemám ambice psát nějaké náročné, jak se říká v vědeckých kruzích, hermeneutické takové nějaké básně, které by nebyly prostě srozumitelné. Já chci psát tak, aby se to dotýkalo obyčejných lidí, kteří nemají žádné nějaké větší literární třeba znalosti nebo podobně. Chci psát obyčejně pro lidi. Tak jo, díky. Já teda už zase vám klidně mi to můžete poslat zpátky, protože diváci určitě netrpělivě čekají na vaše písničky a já už vám teda předám slovo, ale ještě předtím se teda za sebe rozloučím s diváky. Díky za pozornost. Určitě ještě nikam nechoďte, protože kapela William pokračuje ve svém tady našem mini online koncertu. Takže dámy a pánové, hezký večer. Já se na vás těším zase příští pátek, ale teď už zase kapela William. Díky, že jste přišli, je to vaše. Never gonna give you up. Druhá píseň byla od Patti Smith, Because the Night. A nyní bude Travis, Flowers in the Window. Peťa to přezdívá Floor on the Window.
just held you, I was cold. And melted the snowman, I was told. But there was no one there to hold. Before I swore that I would be alone forevermore. Wow, look at you now, flowers in the window, such a lovely day. And I'm glad you feel the same, 'cause stand out, out in the crowd, you're one in a million, and I love you so. Let's watch the flowers grow. There is no reason to feel bad, but there are many seasons to feel glad, sad, mad. It's just a bunch of feelings that we have to hold. But I am here to help you with the load. Wow, look at you now, flowers in the window, such a lovely day. And I'm glad you feel the same, 'cause then I'm in the crowd, you're one in a million, and I love you so. Let's watch the flowers grow. Seed and watch them grow. So there be flowers in the window when we go. Wow, look at you now, flowers in the window, such a lovely day. And I'm glad to feel the same, 'cause stand out, out in the crowd, you're one in a million, and I love you so. Let's watch the flowers grow. Pulzuje krew, se nechá
když jsme na ostří nože. Já vím, že zbyl jen pro mě stvořen. Na tvůj tep, pod mě poznám ho hned, jak ti pulzuje krev, se nechávám vést. To půto pevný jako hladová zeď, ani Damoklův meč nikde nerozdělí. Nový nůž, když v dešti leží, časem zrezne. Je jako my, tak proč chtít kráčet přes něj? Je, ovše je třeba dbát, co věčné být má. Poznám hned. Eva Farná na ostří nože. A teď si dáme poslední píseň. Jak jsem předtím avizoval několikrát špatně na minulém livestreamu, teďka bude Donovan Frankenreiter a to je kluk z Kalifornie. Some days I'm only half my size. Some days I am at 10 feet kneeling. Some days I am the owner of the city. Some days I get caught stealing. And then I hear the sirens blow. The church bells that let me know it is just a your heart. Your heart, and sometimes I feel 6 feet under. Sometimes I wanna scream loud as thunder. Sometimes I know the words feel like a chicken. I'd rather be no forgiven, but I'm now I'm taking static in my mind. Just to fight through the distance of my time, baby. Your heart, your heart, your heart. Somewhere out there is a lost and found. Somewhere out there is a lasting love.
made a saddest tune, and somewhere out there I can hear the beating. Oh, your heart, your heart, your heart, it's just your heart beating. Your heart, your heart, your heart. Děkujem. Tak ještě něco řeknu? Tak někdy příště.